Máte slovo. Hezký večer, milí diváci. Když už musíte jít k lékaři, tak samozřejmě chcete doktora kvalitního. Jenomže, co je až děsivé, začíná být problém vůbec nějakého lékaře sehnat, aniž byste za ním museli desítky kilometrů daleko. Přibývá totiž míst, kde v blízkosti místa bydliště nenajdete praktické lékaře, internisty, chirurgy, zubaře a můžeme pokračovat. Jak je možné, že mnohde je to s dostupností péče horší než před lety? A co máte dělat? O tom diskutovat budou. Vy v čele města stojíte už 15 let a říkáte, že takhle špatně ještě nikdy nebylo. Tak, máte tady přímo, podívejte, pana ministra. Říkajte, problém. Ale pane ministře, to jste mě teda, to, tady pane prezidente. Ne, ale dík, to není pravda, no, nebo to, tady pan prezident, nenecháte... ale ty praktici, řekněte, kolik je procent těch praktiků do 35 paní let. Pani tak já už 5%. Nebudu říkat nic, ne, ale abyste tomu věděl, vy říkáte, já vás nechám. Třeba nešťastní jsou dětští psychiatři. Dětští chirurgové, kterým chcete, aby diváci věděli, že dnes pro ně chcete to naopak prodloužit, protože oni budou dělat na všeobecnou psychiatrii třeba, pak ještě 2 roky na dětskou a dětští psychiatři a i ti dětští chirurgové mají strach, že potom to nebude chtít už vůbec nikdo dělat. A dnes je těchto odborníků nedostatek. No, je třeba říct, že my chceme, aby tady byli... Není možno pro ambulantní sféru mít méně vzdělané lékaře. Ano, kompatibilní s Evropou, ale vypadá to, že ten lékař tedy nebude tak dobře, řekla bych, vyučen a může to být rizikové přijít k takovému lékaři. Prožili toho tématu. Pane ministře, objevilo se v tisku, že právě vy chcete ten nedostatek lékařů řešit i tím, že skutečně ti neatestovaní lékaři, tedy kteří vůbec nevíte, co vám chci říct. A tuším, no, já vám netušíte. Z očí, paní ne. Jilková. Ministerstvo navrhuje, že tu situaci s nedostatkem lékařů také by mohl vyřešit, že převede část kompetencí na zdravotní sestry. To řekla, to je velmi závažný případ, ale abychom skončili třeba tou záchrankou, protože tam chybí 400 lékařů, se uvádí, že? No. Místo toho, aby řešili případ na místě, tak ho přivezou do nemocnice, ano, kde se to řeší, no, tak mnohem dráž. Je tady problém, prostě je vidět, že skutečně ten problém narůstá. Ano. Jo, to, pane ministře, už po dnešní debatě nemůžete. Je to vám. Ale aby to šlo co nejrychleji. Určitě. Tak, pane ministře, já vám děkuji. Milí diváci, musíme končit. Příští týden se budeme věnovat tématu, o které si píšete a které vás hodně rozčiluje. A to je, že přibývá recidivistů, kteří se nám vrací zpátky do věznic, takže věznice jsou už zase přeplněné. Proč podle vás přibývá těch recidivistů? Mohou za to nízké tresty, které dostávají u soudu, nebo situace ve vězeňství? Pomohlo by domácí vězení? Přijďte diskutovat, budete tady mít jak ministerstvo spravedlnosti, tak generálního ředitele vězeňské služby. Přihlašte se na telefon 261 13 77 66 nebo na e-mailu mateslovo@česká televize. Milí diváci, já vám děkuji, těším se na vás, myslím na vás a vy už víte, že ve čtvrtek máte slovo. Naschledanou.